Zdravím vás lidi u nového videa a v dnešním videu prostě budu to, nevím, prostě sbírat, těžit, nevím, něco. Prostě tohle je prostě úplně random video, jakože, jo. Nic, nečekejte, že bych udělal nějak extra, nebo tenhle svět hraju už skoro rok. Hraju to tak 10 měsíců, nějak tak, I guess, nevím. Jakože získat i beacon a tak dále, jakože fakt nebyla sranda, to fakt trvalo tak dlouho. Jakože fakt, jo, tam mám ještě sbírku všech odstínů, bílá, šedá, to mám víc šedá, černá, jo. Tipný, ne. Dobré, budu třeba to do jeskyně, nevím, počkej, mám tady vlastně masa, co, jo. Nějaký upgrade menší, no ani nevím, jestli se to vůbec upgrade, jenom prostě tady natáčím Minecraft, to je vše, fakt vše. A prostě budu kopat dolů a to... Fajn, tak ne. Kamo, všude musím vždycky najít propojený tunely, štěrk, což je už otravný hodně a prostě nic se nezmění, já vím. Tak to jsem úplně nechtěl tady, ale dobře. Nevím, jeskyně mě nějak nebaví v poslední době. I když jako malej, nebo i v tomhle věku, jsem miloval úplně to prostě hledání ve jeskyních. Dneska na to fakt nemám chuť, takže jeskyně dneska ne. Budu místo toho sbírat dřevo a to vše. Po dlouhém uploadu se mi neudělalo moc dobře, takže omlouvám se, že nepoustuju tak moc. Protože já zase nejsem úplně nejstarší na této platformě, však znáte. To je fakt divný, když třeba jako malej jsem úplně chtěl být prostě na YouTube a teďka se to fakt stane a prostě natáčím tady pro vás Minecraft videa. Jo. Jedinou věc, co chci prostě teď asi dělat, tak sbírat dřevo a stavět další stavby. Jo. To jo. Prostě já mám rád více jakože stavění než vůbec těžení, ale tak jakože jako není to úplně to, no to je jedno. Já nejsem úplně jakože unavený nebo něco, ale prostě nedělal jsem je moc dobře, asi před týdnem jsem chtěl nemoc. Takže mi není zrovna úplně nejlépe. Zrovna mám v plánu jakože jít prostě do nějaké lékárny, koupit si prášky nebo prostě něco, co by mě udělalo to, abych mi nebyl tak špatně. Ne, že bych to dělal nějak moc, ale prostě není mi úplně dobře, takže jenom vysvětluju, proč neuploaduju moc. Jinak rád uploaduju na YouTube, neříkám, že ne, jenom prostě je obtížný dělat více věcí, když se musím starat ještě o své zdraví. Takže jakože chci pochopit, čím se teď procházím. Jako není to něco úplně hroznýho, ale prostě není mi dobře. Dobrý, skoro mám stack, ale toho se nebudu řešit teďka, nechci úplně stack, jakože třeba, jakože prostě se vrátím. Kámo. Jako taky zrovna nejsem nejstarší v Minecraftu, já stále potřebuji vědět ještě hodně věcí. Ale jako, než jsem vůbec dostal komp a Minecraft celkově, tak jsem hrál ještě Minecraft na mobilu. Což byla ještě sranda teda, takže tak. Na bedrocku jsem si více zvykl na nějaký věci, ale Java mě baví více. Učím se a pak zase si dám přestávku a půjdu ven si hrát nebo něco, já nevím. No jo,
Tak takový to prostě mám, no. Před chvilku jsem tradoval s villagerem a vytradenul na efficiency 3 Iron Pickaxe. Za 20 minut autobus, jo? Tak pojedeme na chvilku do toho